Ahoj, lidé dobří. Upečeme si spolu buchtu tvarohovou, zvanou mokrou. Tady mám čtvrt kila tvarohu, čili jednu vaničku. Vynuluju si váhu a navážím si. Nenavážím. Někdo mi to vypapal. Tak. Teď si navážím 100 gramů cukru. Tak. 100 gramů cukru. Jeden vanilkový cukr. Vyklepnu jedno vajíčko. Přidám jedna, dva, tři, čtyři, pět lžic oleje. A vyšlehám. Když mám vyšleháno, přidám 6 lžic hrubé mouky nebo krupičky, to je jedno. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeden prášek do pečiva a opět vešleháme. Ještě honem z trouby ven, zapomněla jsem na rozinky. Chyba veliká. Tak, teď do trouby. Hotovo, pečeno, pekla jsem 15 minut. Přikraju, nechám vychladnout. A do trouby jdou mafiny. Tak, naše buchetka vychladla. Vyšlo nám nizonka, protože toho těstíka moc nebylo, když jsem to rozdělila ještě i na ty mafiny. Tak ji nakrájíme buchétku a rozdělíme na tácek a na talířek. Ani ji cukrovat nebudu, mně se líbí ty puntíky těch rozinek a ty zlatované flíčky. Tady máme pár kousků na talířku a zbytek máme na tácku. Jak říkám, cukrovat nebudu, mně se to líbí takhle. Tak, tvarohová buchta, celkem rychlá, nenáročná záležitost. Dobrou chuť!